Pěvecký sbor Rožnovských Ogarů zahájil ve čtvrtek 28. března ve Valašském muzeu v přírodě slavnostní vernisáž výstavy s názvem 300 letí cyrilometodějské tradice na Moravském Valašsku. Svatí Cyril a Metoděj celkem bezesporu stáli u počátku státnosti, vzdělanosti, kultury, ale třeba také práva, a to nejenom České republiky. Oni totiž na území tehdejší Velké Moravy přinesli písmo, přinesli do tohoto písma a do jazyka staroslověnského přeloženou část Evangelia. Výstava nabízí návštěvníkům například nejrůznější písemnosti. Nejstarší zmínky o hoře Radhoš se podařilo najít v těch, které pochází ze 16. století. Oblibu obou světců dokládají také obrazy a drobné exponáty. Oni vlastně se stali součástí životu lidí na Starém Valašsku. Spousta mužů se jmenovala Cyril nebo Metoděj, Cyril a Metod a podobně. Byli to takový lidoví svatí, kteří prostě nepotřebovali k té své úctě příliš velkou pompu. K dominantám výstavy, která bude v Rožnovském skansenu k vidění až do listopadu, patří tato maketa kaple svatého Cyrila a Metoděje, kterou v období mezi válkami vyrobil tesařský mistr Michal Fabián. On ji nejprve postavil, tu zvonici na Radhošské kapli, a pak k tomu vytvořil i tento model, který je k vidění. Kromě toho modelu je to především oltářní obraz svatého Cyrila a Metoděje z kostela v Zašové, zapůjčený přímo z prostoru kostela, a bronzový zvon ze zvonařské dílny z Brodku u Přerova. O skutečnou kapli na Radhošti se stará Matice Radhošská. Z rukou jejího předsedy Drahomíra Strnadla převzal ředitel muzea stříbrnou repliku pamětní mince, vydané při příležitosti vysvěcení kaple v roce 1898.